Takže toto je taková malá ukázka ze hry New World, která tenhle víkend měla betu. Každou chvíli ji vypnou. Takže jsem si chtěl aspoň nahrát pár věcí, které na téhle hře bych chtěl vyzdvihnout. Naprosto úžasný a smrt zážitek. Například z miningu. Úžasný. Tak, ještě ukážeme tady sekání dříví. Naprosto super. Co bych v téhle hře tak nějak dal za negativu? Takový jednoduchý a stále se opakující questy. To znamená, tamhle zabij 5 vlků, tamhle vyskinuj, dones z nich kůži. Jo, a nebo třeba zvedni nějakých 5 krabic a to je vše v podstatě. Takže to je takový jediný mínus, který bych tady u tohohle asi řekl. A jinak co se týče gameplay, tak mě to strašně baví. Nemůžu si pomoct, grafika je taky krásná. Někdo by řekl, o, grafika to je nic moc, takový kreslený a to... Nevím, samozřejmě... Je to na každým asi... uvážení. Tak tady si overloadnem zbraň. Dáme tam výstřelného prachu. Nazdar, kámo. Ale. Tak, vyskynujeme vlka. Tamhle zase někdo tesá do kamene. Ty zvuky jsou naprosto boží. Oh. Tak, ukážeme si i další zbraně, teď musím počkat na kůdel. Zdar, kámo. Díky za healy. Nemůžu si předávat zbraně, dokud mám spely na kůdelnu. Tak, dáme si teďka třeba palici a ten... Třeba bohu, ještě ukážeme. Jinak samozřejmě se tady všechno kraftí ve směs, to znamená šípy, mám jich teďka 400, jo, ty se kraftí prostě, například, řeknu blbost, vymajnujete šutr a posekáte pár dříví, z toho si můžete pak udělat nějaký šípy, kartridže, do zbraně, do muškety a podobně. Tak, to bychom měli bou. Občas se tady v té betě bugne zvuk, takže stačí dát inventář znovu zpátky a ten zvuk by měl být v pořádku. Tak, dáme si tam tu live stavku. To znamená, tady máme tady tu life stuff. Jo, všechno si levelujete. Si vydám nějaký ten healing. No zdar, ty si to všim. Tak. Už to nějakou plnou týpkovi. Upsi daisy. Jinak blokuje tady člověk útoky takhle, pravým tlačítkem. A proti těm rančkům, kam to moc úplně úspěšný není. Pojď, kámo. Tak, ukáž se. Tak,
healu takhle spoluhráče, když dám CTRL levý, tak healnu sebe. Jo, super jednoduchý, toto to samý. Tak. Tady tenhle spell je krásný. Zase se bubnul ten zvuk, takže... Tak. Čekáme na cooldowny. Škoda, že nemám už ten sword nějaký, že bych ukázal sword se shieldem. Jinak, lighta taky. Levým tlačítkem klikat. Pak je heavy attack, podržet levý tlačítko. Je to u všech těch zbraní. Kromě muškety. Ta má prostě střelu. Tak či tak. Stejnou. Tak, máme tam víc střelný oprachu. Trošku ty hitboxy by mohli spravit. Jinak tohle jsou samozřejmě už low levely oproti mě, já jsem 15. No to jenom z toho důvodu, abych to ukázal. Za mě grafika naprosto, naprosto krásná. Co pak tady máme? Nějaký dungeon? Máme reservation, vypadá to na dungeon, no. Pěkný. No a to je tak asi vše tady z té hry. Momentálně. Dost přemýšlím nad tím, že ji koupím, takže... Takže budou nějaký další gameplay pak. Západ slunka. Nádherný. Ty zvuky jsou prostě boží. Začíná noc, družbu. Takže tak. Tu travičku si tady dáme. Smoke!
No, takže tak. To bylo New World a bude New World, očividně.